Kapitola větší o, menší o, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle pokynů dokreslete, sestavte, příklady a vypočítejte. Tak, kde pak máme ty pokyny? Tak to je asi tohle, takže přečtu si první pokyn. Dokreslete čtverce tak, aby jich bylo o čtyři více. Tak, o více, co to znamená? To musím přidávat. Takže já je nebudu dokreslovat přímo pastelkou, ale já je budu tady přetahovat. Takže takhle je. O jeden více, o dva více, o tři více, o čtyři více, vypočítejte. Čili když jsem přidával plus 3 plus o 4 více, přidal jsem 4, 3 plus 4 rovná se 7. Tak fajn, jedeme dál. Instrukce. Dokreslete trojúhelníky tak, aby jich bylo o tři více. Takže zase budu přidávat. O jeden více, o dva více, o tři více. Příklad, kolik jich je dohromady. Tak, dvě a přidávali jsme plus jeden, dva, tři, o tři více. A nyních je dvě plus tři rovná se pět. Ještě jeden řádek. Instrukce. Dokreslete kruhy tak, aby jich bylo opět více. Kruhy. O jeden více, o dva více, o tři více, o čtyři více, o pět více. Příklad. Jeden. O více znamená přidávat plus, opět více plus pět. Takže nyní máme 1 plus 5 rovná se 6. 3 jsem ukázal příklady, že byste čtvrtý nedokázali sami. Já si myslím, že ano.